Ty vole, to mi připomíná, já jsem tady před měsícem měl uklízečky a oni zapínali myčku, když odcházeli a zítra tady jsou znova, aby bylo uklízeno před tou party a já myslím, že jsem jí nevyndal od té doby. Seď nabízí otázka, když zítra přijdou a zjistí, že tam je furt ta samá myčka z měsíce předtím, budou si myslet, že opravdu chodí uklízet k autistovi, nebo už to stejně dávno podezřívají, protože se mi záhadně jednou při uklidu přesunul ten body pillow vanily. Jako, hele, boys, představte si, že se nastěhujete do nového baráku a říkáte si, hele, budu mít skvělý vztah se sousedama. Odlučním si místnost, abych nedělal bordel, prostě a jednoduše budu tady žít bůh ví kolik let, chci mít dobrý vztahy se sousedama. Tvoji kámoši ti ovšem dají 1,60 m actual life size body pillow s kočkoholkou, která doslova vypadá jako 12letý dítě. A ty samozřejmě, protože máš píči, že jo, neuklízíš ty vole, rozumíš mi, máš ještě depky, tak to prostě necháš ležet. A hádej, kdo to najde prostě. Nejenom cápek, co jde měřit topení, ale no prostě ty vole. Najde to FBI, to co dává tvůj strejda na internet, najde FBI zmrde. Stejně tam kvůli tý střeše nevydržíš. Lol. Viděláte, jak kdyby doslova střecha nešla opravit, že jste absolutně delusional. Relax, až uvidí tu gramofonovou sestavu, tak už si to utvrděj. Kámo, dneska jsem konečně se odhodlal a stiskl jsem objednat na tom košíku plným vinilů. Měl jsem vinily za 8 táců, tak jsem je koupil.